Já vás zdravím dnešního videa, jsem trošku hůř vidět a taky králíkům dneska s vámi nepůjdu. Prostě se ale nemenuju Kitty, takhle se jmenuju jenom na LPS, ale jinak pravý jméno je Gabriela. Jestli byste někdo nevěděl. Takže moje pravý jméno je Gabriela Radhanová. Narodila jsem se 29. prosince 2006. Ne 2006, já sama už nevím. Prostě jsem se tak narodila 29. prosince. No. A moje první jméno je Gabriela, na LPS se jmenuji Kitty. A dneska mám tady představit jenom 2 osoby. Chtěla bych pokázat Mariše. Kde je Mariše? I Sabínka. Blázen. Nevidím. Takže uvidíme se u dalšího videa. Napište mi do komentářů, jestli se moje videa líbí. Dejte like a napište do komentářů něco, co chcete. Jestli se vám to video líbilo, dejte like. Prosím, dejte like. A já se s vámi loučím u dalšího videa, takže čau.